Já nevím, jak to vy máte. Každý máme nějaký okno, kde nám nejlíp funguje hlava. Vy všichni, co tady jste, tak pracujete hlavou. Hlava je váš sval, kterou dosahujete výsledku. U atletů je to jasný, že jo? Pokud je někdo atlet, hraje tenis nebo běhá a sprintuje, tak ten má jasný svaly. A ten atlet ví, že musí mít nějaký speciální podmínky, aby dosahoval nejlepších výkonů, aby zaběhl tu stovku co nejrychleji. Pokud vy dosahujete výsledku hlavou a víte, že nějaký čas v tom dni vám ta hlava funguje nejlíp. Jako jenom analogicky, já si myslím, že mezi obdobím v mým dni, v rámci mého dne, tak období, kde je pro mě nejméně produktivní versus období čas, které je pro mě nejvíc produktivní, dělá rozdíl možná 15 IQ bodů. A já vím, kde mi funguje hlava nejlíp. Mezi 9 až 12. Mně nefunguje bohužel moc dobře hlava večer. Někdo je takhle nastavený, já ne. A pokud vy víte, že vám hlava nejlíp funguje v nějakém čase, tak nebuďte šílenci a nedělejte v tomhle čase maily, porady a jiné blbosti, které vám nepřináší skoro žádnou hodnotu a ten mozek tam pořádně ani nepotřebujete.